Minulý týden začaly první jarní mobilní svozy na území města Hradce Králové, kdy jsme svážili městské části Svinary, Malšova Lhota a tento týden pokračujeme dalšími částmi, co se týká Nového Hradce, Malšovic a tak dále. Obyvatelé především můžou odevzdat objemné odpady, nebezpečné odpady, které se jim prostě skumulují během roku a které nejsou schopni odvést na sběrné dvory. Samozřejmě separovaný papír, železo a všechno, co jim zbylo po domácích úklidech. Kde najdou občané informace o tom, kde a kdy ty svozy budou probíhat? Primárně ty informace mohou nalézt na našich internetových stránkách www.hradeckesluby.cz, případně na stránkách magistrátu. Další kanál, jak ty informace můžou získat, je i městský časopis Radnice, kde v minulém čísle víceméně vyšly zastávky mobilního svozu. A samozřejmě my máme povinnost na základě smlouvy městem označit minimálně 3 dny předem stanoviště, řeknu takovou cedulkou, v kolik a kdy a kde ten odpad se sbírá. V posledních letech a víceméně to je od začátku těch mobilních svozů, máme problém v tom, že občané zakládají černé skládky před příjezdem našich vozidel. My bychom chtěli apelovat na občany města Hradce Králové, aby ty odpady opravdu předávali z ruky do ruky. My obecně nevíme, co v těch nádobách, taštičkách, sklenicích je a tyto látky nám můžou dělat velké problémy. Nehledně na to, že je to i nějaká prevence, řeknu zranění občanů, kteří jdou okolo. Můžou tam být hrající si děti, které prostě lezou do ledničky nebo se říznou o nějaký trámek. Takže apeluju na občany města, aby odpady předávali přímo naší obsluze v ten daný čas. V případě, že ten čas nestačí, tak samozřejmě každý den jsou na území města Hradce Králové otevřené sběrné dvory. Znamená, každý den od pondělí do neděle ten občan může se svým odpadem navštívit jeden z našich sběrných dvorů.